Ahoj lidi, vítejte u dalšího dílu multiplayerového dobrodružství v Minecraftu s Kotym a se Zuzarem, čau čau. S kostlivcema a zombíkama taky, a creeperama. Taky, něco nám se napadalo, Koty je vyzbrojen a ukážeme vám teda, jo tam tady budku, tady jsem postavil budku, aby mě neodsouvali. Takže Koty si teď nachytá nějaké zkušenosti, to je první věc. Ale jelikož jsme zjistili, že teda nemáme dostatečně počet diamantů na tu enchantovací stůl, nebo lépe řečeno, máme na stůl, ale už bychom zase neměli na krumpáč, tak v dnešním díle se budeme věnovat trochu úpravě baráčku, lépe řečeno zkusíme vymyslet střechu a možná něco uvnitř, uvidíme, jak se nám bude chtít. A v příštím díle bychom se vrhli někam do podzemí a zkusili najít nějaký diamanty atd. Takže Koty, jsi ready? Jsem ready. Tak na ně. Teď má Koty 18. level, máš 18. že jo? 18. skoro 19. Tak uvidíme, co z toho bude. A teď tady do mě strká ten zombík, ale tak snad se trefím. Je to těžký, no. Tak to je první potion, to je na nemrtvý. A teď na creepery. Tak, teď já vám ukážu, jak se to dělá. Ježiš, já jdu pryč. Ne, on to lítá na mě. Je, tak pryč. Uteč, ještě furt lítaj. Aha, já myslím, že to lítá. Takže no, přesto, že si to sebral, tak... Co Koty nesebere, to se dělá takhle. Tak. No, přesto, tak co? Tak mám level 22. No, a já jsem sebral asi 3 levely. A čekali jsme... Čekali jsme poměrně chvilku, si myslím. Já bych řekl takových... 5 až 10 minut. Hele, helma spadla. Spadla helma, super. Já si myslím, že to má celkem úspěch. Takovým způsobem to teda budeme dělat. Jako na to, jak v multiplayeru všechno jde, nejde, to by to dalo kolik levelů? Říkám, měl jsem 5 a mám 8. Takže 3 asi, 3,5 asi. No, tak mě by to hele dalo z těch, já nevím, měl jsem skoro 19, tak mám 22. Tak nevím, 23 by mi to ani nedalo asi, ani kdyby si sem nešel. Tak, teď teda půjdeme dolů. Půjdeme se vyspat, hele, pojď se vyspat. To je úplně klid najednou. Počkej, you may not rest, there are nearby, nějaký potvory jsou nearby. No tady klepe zezadu zombík, jsem ho slyšel, klepe. Aha, tak ať neklepe. Dobrý. Set time to 246 000. Údajně jsem set time to 246 000. Jo, to bylo, jak jsme vyčkávali nahoře, že jo? Jak jsme nechtěli, aby nám tam odbouch creeper. Jo, protože tady je takový problém, že jak už nám tam pak stojí ty monstra mimo, tak se blbě rozlišuje, který tam opravdu jsou a který tam ne. Jsou a který tam nejsou, takže jsme si radši nastavili den. Vrhneme se na střechu, protože ta střecha je fakt příšerná. Já si myslím, že bychom to mohli udělat v podobném stylu, jako jsme dělali tu střechu u našeho kravína, který je mimochodem nejlepší, co jsme kdy postavili. Je to z toho důvodu, že když tak to bude... Tak my jsme moc kravínu nestavili, víš? Ne, myslím jako nejlepší budova, co jsme kdy postavili. Když to totiž uděláme v podobném stylu, tak by to mohlo vypadat i pěkně, creeper, co myslíš? Creeper. Zap ho. Je po něm. Je po něm. Je po něm. Tak, já tady vlezu a uložím si. Musíme taky udělat někdy pořádek v těch truhlách, protože já to tak teď taky všechno házím, kam to jde. Protože opravdicky... To si vemu. Opravdicky, já mám ten meč, co mi padnul. Iron ingot. Tohle ne, to ještě nemá smysl, ještě tohle. Tak. Počkej, já tady pokácím nějaký melouny nejdřív a... Pokácej melouny, Koty kácí melouny, normálně se melouny sklízejí, ale Koty je kácí. Já tady zatím pokácím tohle, ale mohl bych zapnout trochu zvuku. Já se uměl vyplay kvůli těm potvorám tam. No já si to dám taky nahlas trošku, ale tady je tráva. Jo, tak ono je to málo. Tak to pak ale já myslím, ještě. Že nebo na trávě to nevyroste. Ono to stačí takhle z to, že jo. Když je to takhle, tak je to v pohodě, ale... Já ještě tady... Z jakého to uděláme materiálu? Stejně jako na té střeše tady? Nevím, a ten barák tvar takhle všechno, ale
slepice na první vejce. Ten barák necháme tak, jak je, jo, teda, nebo ho No, úplně jak nějak bys chtěl, celý jak máš přestavovat. nějaký lepší návrh? No, možná nějaký trošku, nevím. Aha, tak v tom případě bych ho tak nechal. Takový trošku možná lepší tvár, no. Tohle to mi jako sedělo, že to bylo pěkný na tu trapku. Ale jako nevím, jak chceš. Tak, máme rozmnožený kravičky. Je to takový, že jak tady jsou takhle ty, takový ty special rohy, že jo, tak netuším, Jo, jasný. No jak tak je. jak bys to chtěl udělat? Jako přetváření je samozřejmě možné. No rozhodně by to asi zabralo celý díl, že jo, protože No to nevadí vůbec, si hlavně by se myslím. to asi celý zbořilo, tak nějak ten, asi všechno. Cože, ty bys to všechno bořil? A já nevím, nějaký lepší tvar tomu dát hlavně, Co no jako. kdybychom to zarovnali? Počkej, já si dojdu pro hlínu a zkusíme něco vymyslet. Počkej. Hlína. No, já jdu zatím se někam takhle Ne, pojď zkoumat. sem, pojď sem, pojď sem. Víš, že bychom to jakoby takhle zarovnali, akorát. Tohle to bychom probořili. Já vlastně nechci, aby to byla nějaká krabice rovná. To bude, to bude. Tak, tady to To takhle. právě nechci. Aha, tak takhle, ne? Já bych. Takhle to bude přesně krabice v našem stylu. Počkej. To ne, já jsem myslel něco jiného, jo. Jo, tak si trhni nohou. Jo, trhni si nohou. Já už se odmítám jakkoliv angažovat při stavbě. Tady je vrchní stavič. Ne, ale běž zatím dělat pořádek v truhlách, já si tady půjdu někam na nečisto to, Dobře. na nečisto trénovat a jestli přijmu něco pěkného, tak to může být vlastně třeba i pak jako překvapení. Dobrá, počkej, já mám dělat pořádek v truhlách, jo. No. No, já myslím, že jsi šikovnější než já. No, tak to bude zajímavý. Takže počkej, tady už si teda uděláme to, jo. Tady si uděláme skladiště. No, asi jo. Tak počkej, tak v tom Teoreticky můžeš případě. dělat i jako nějaký venkovní vzhled, že jo, nebo. V tom případě já si tady najdu nějakou truhlu. Máme někde nějakou truhlu, nevíš? Ne, já jsem nebo nevím, jednu jsem našel, ale tu jsem použil a dal jsem do ní lektvary. Aha. Aha. Aha, no tak to vytvoř, tak to vyřešíme takhle, jako mě to je celkem jedno. Aha, ale takhle ne. Takhle taky ne, takhle taky ne, takhle taky ne, takhle taky ne, takhle, jo, takhle. Tak. Dám si sem tu truhlu ven a rychle do ní dám nějaký věci, půjdu pozbírat ten zbytek. Tak. Protože je samozřejmě potřeba to všechno nějak rozstřídit. A tohle to si nechám, protože to budu popisovat. Tak tady se mi to teda vůbec nelíbí, se ale přiznám. A taky se přiznám, že bych rád dal pryč ten. Tady máme. Ne, to díra je vlastně tady. Tady je ta díra. Hi. Kuk. No. Že bych dal pryč ten portál, co ty na to? No, Já ale bych to by ten chtělo portál. diamantový grumpáč asi už Jo, mít. počkej, ale mě teď tak napadlo, když teďko zrušíme portál, kde se potom portneme, když založíme novej? No, to nevím. No. To je trošku blbý totiž. Tak to by se možná dalo zrušit radši po tom, co sebereme Netherwardy. A jinak jako, nevím, já nevím, tohle to nějak se řešilo spousta lidí, co jsem koukal na videa. Ale tak nějak nevím, k čemu došli. No tak já ho aspoň vypnu. To se vypíná, když ho poleju vodou, viď? No. Tak já ho teda s proměnutím poleju vodou, protože mě teďko opravdu sejří. Tak teď to nevyšlo teda, tak já ne, jo takhle, dobrý. A je od něj klid. Tak teď konc ještě teda asi. Já to asi budu muset udělat tak nějak. No, to prostě udělám takhle, je to sice krutý. Ale jinak to asi nepůjde. Dám tam ty věci a pak se to všechno bude. Takže tohle to vlastně nakonec bude díl úplně o něčem jiným. Nakonec je ono. Nakonec to bude úplně o něčem jiným, ale to vůbec nevadí, protože my se hezky s Kotym povídáme.
Koty může říct nějakou zajímavou povídku z praxe třeba. Koty, máš Já už nějakou? nemám asi žádnou. Nemá žádnou, no, to je škoda, ale teda. To si mě zklamal celkem. No to zrovna tu bednu jsem potřeboval. Tak. Tak a já si myslím, mě totiž přijde, aby řekl pravdu, že tam je docela málo místa, víš, na to, abychom něco takhle pořádného tvořili. Což mě no, trošku štve. Tady je taky ještě místo, koukám. To klidně uprav podle vlastního uvážení. No to právě není tak jednoduchý, protože tam je to malý celkem. Je to tam celkem malý právě a to mě štve, víš. Tak počkej. Ještě jsi na nic nepřišel. No tak jako nevím, něco si tady tak čertám, ale... Čertej, brachu, čertej. Potřebuji na to i jiný bloky na odlišení. Když tak něco je ještě venku, kdyby ti něco tohle chybilo. A vezmu si... Třeba tohle, hlavně potřebuji dřevo a udělat si už i zkušební dveře. Tak, ještě tady on... A on zrovna musel ty vypadnout tady ten, no to je jedno, ale... Vypadá to, že jsem dostal to, co jsem potřeboval, a to je tohle. Ale... Jo, já jsem vyrobil crafting table místo dveří. Taky dobrý. Taky se mi to už párkrát stalo. Nejvtipnější na tom je, že to není ani trošku podobný prostě, jo. Ale je to podobný, to stavění je podobný, že jo. Akorát si prostě nedal ještě dvě, no. Aha. Za první mi to vadí tenhle strom, tak ten si dám dopryč. Hele, pochytal jsem to všechno, to je super. Tak, sice to tam asi nedám všechno, že ne? Asi ne. Ale mám tady další dvě truhly, který nám jistě pomohou. Počkej, já sem dám i takhle tohleto, abych teďko měl volno. Tohle to si ale nechám, to budu potřebovat. Tady je hodně věcí. Ale tady jsou tak nějak... Tak. Tady to je plný? Jo, tohle je plný, jo. A tohle... Tady je dost místa. Tady jsou nějaký diamanty, na to pozor. Tak, takhle postupně to všechno přenesu a pak musím znova všechno postavit. A udělat tam konečně cedulky. Hele, hurá, dostal jsem achievement. Zabil jsem Blaze Rotmana. Je to tak, nezáviď mi, zabil jsem Blaze Rotmana. V pohodě, já to přežiju. Jsem rád. Tak. Tak a tak a tak. A tohle to teda taky, protože tady máme sníh, to nechápu, no, ale tak. Tak. Je teda plný, tady to není plný. Ty už tady čertáš, jo? No, jako to je takový, zatím to třeba nemusí být ani pochopitelný, nebo někomu třeba. No, není to hezký vůbec, tak. Takový divně barevný, no. No, to je jenom, že jsem vzal náhodný boky, který se mi přijde, že se i docela rychle ničej, víš. Já rozumím. Rozumím a chválím tě. Tak, tady to takhle, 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 takhle. No a vlastně tu se dalo říct, že máme uklizeno. Máme to všechno v pár truhlách, to si jo, ještě nahoře jedna truhla, viď? Nevím. Nahoře máme ještě jednu truhlu, tu jsme tam se tam vyprázdněli, už ani nevím proč. No, křup. A... Křup, ono už to taky potřebovalo, abychom to tady trošku rozmlátili, protože a poněvadž... Už máme dlouho, dlouho, dlouho. Jinde bydlení a vlastně tam vůbec nic neděláme. Čekejte, to si ještě taky nechám. A ještě skočím nahoru. A tady tu truhličku vybrakuju. Nevím, proč jsme.
Ale je tady dost cedulí. Jo, to vím, to je jak jsme to tam dělali. A já jsem pak chtěl zkusit spadnout dolů, nebo ty. A nechtěli jsme to riskovat, aby to z nás vypadalo, tak jsme to radši vytruhli. To je možný. Tak. Dobraž. Ty věci si tam tak hodím, ne, to si nechám. To si nechám. To si nechám. To si nechám. Ne, to si nechám, to si nenechám. Tak. Super. Super. Tak, a teď kon. Počkej. Podrbu se. Jík. Co to bylo, koty? Já se jdu podívat. Jsi hodnej creeper. No vidíš, to nevypadá špatně, hele. Ty, jak dlouho už natáčíme? Už budeme natáčet zase skoro 20 minut, mi tak přijde. Já nevím, ale ty vole. Koty, bacha, další creeper jde. A já tě nemůžu bránit, protože nemám věce. A kde je, kde je? Tady. On by měl jít po mně, protože je inteligentní. Takže ty do něj klidně můžeš mlátit. To je inteligence, co? Hele, to zatím, na to se zatím vykašli, to potom všechno vyřešíme. Ale každopádně, já teď řeším ten sklad, jak vyřešit. Bude to tak jako je náš ale sklad. To je mi jedno, ten vzhled tak nějak, aby tam prostě bylo místo, aby v tom byl systém. Udělej v tom nějaký systém, já se ho naučím. Dobře, ale pojď sem, kotej. A pojď se vyspat. Já nám tady dám do našeho starého, nebo starého, do našeho baráku postele. Aha. Tak, no tak, takhle je to jedno. A pojď se vyspat. Prosím, prosím, prosím. Ať si tady uděláme spawn rovnou. Protože já tam potřebuju místo. Dobraž. Tak. A jak to tady teda uděláme? Tady teda potřebujeme vstup, ale já bych v tom případě tohle to ještě vybrakoval. Tady máme nějaký uhlí. Tady už nic není, ale na to budu potřebovat. Nevidíš, nevidíš, nevidí, nevidí tady. Jo, tak jsem mu ten použitý už. Krumpáč, krumpáčovatý. Rozkluču tady ty bedny. Tak. Tohle taky. A já bych to tady klidně také prodloužil. To nevím sice, jak moc si to tady můžu dovolit, ale doufám, že dost. Prodlužuj, prodlužuj. Ale. A dojdu si i pro ostatní nástroje, protože to vypadá, že budu potřebovat i lopatu. Získáme tím zase i malé množství stavebního materiálu. To je zvláštní, materiálu. Že teď tam nedoskočím. A kam? Tady na ten, jakoby, můj model. Jo. Já taky budu potřebovat model, počkej. Takže tady už může být první bedna. Tady bude první bedna. Já nevím, jestli uděláme také dvojitý. Mohli bychom to udělat takhle. V případě takhle můžou být dvě dvojitý bedny vedle sebe, nevíš? Ne, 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 nemůžou. Nemůžou. Přímo vedle sebe ne, můžou být nad sebou, ale vedle ne. Jo, takže tam musíme udělat mezírku. Říkal jsi v podobném stylu jako krávofarmu, jo? No, ono je to celkem jedno. Jako ten matroš by se dal k němu použít jako tak nějak podobně, ale já teďka přemýšlím. Tak, takhle by to myslím, že mohlo stačit. Tady jenom vykopu to uhlí, když už jsem na něj narazil. Pak to samozřejmě tady i vylepšíme tak nějak, aby to hezky vypadalo. Poněvadž to je věc, která nám zrovna moc nejde. Tohle byla spíš taková ukázka toho farmení. Já nevím, teda nevíš ani zhruba, jak dlouho natáčíme. Já bych, aby zase jsme nestavili celý díl. Já myslím, že to úplně zábavné. Nebo ono pořádně ani nestavíme, že už tak vemeš. Ne, tak jako rozhodně. To je nuda jako prase. A už s tím nic neuděláme, protože tady ten díl prostě bude muset být v tomhletom stylu. Já si myslím, že za stolik dílů v takovém stylu není.
Takže když jednou za čas nějaké je, tak prostě takový bude a hotovo. Tím totiž člověk nic neudělá. Tak. Já to tady také odkopu. Musím dávat pozor, aby mi neprd krumpáč, pak by to byla škoda. Tak. A tady mám jako jednu takovou věc, kterou zkouším právě, ale... Nevím, jak to udělat vysoký, no, mi se poslední dobou začaly líbit vysoký stropy. Vysoký, jo. Co? Počkej, já jsem ho tam nechal, jo, on tady spadnul. Tak. Já to tady takhle to dělám. Ano, čeho. Ten předek je teda příšernej, ten by potřeboval předizajnit. Super. Tak teď já potřebuji ještě nějakou hlínu. Kam jsem dal hlínu sem? Super. Tak a teďko mám 2, 2, 2. Tady to se na to vykašlem. Ale pojď tady... se sem podívat a zkus mi říct, kam by se mohly dát jinam dveře. Jako ale nejlíp z téhle strany, ale... Jako na téhle stěně, aby byly ale jinam. Mně to nepřijde zas tak ošklivý. Jako tam by samozřejmě nebyl nederek, lína a to jo. No to... jasný, asi, hele, já si myslím, že to jde. Že místo to není sandstone sklo, ono hlavně střecha by to taky trošku změnilo. Mm. Ale místo sandstone sklo, potom místo hlíny nějaký dřevo zřejmě a tady ty trámy by byly asi zase ze stonebricku, mě se docela líbí jako trámy. No, já si myslím, že to není špatný, hele. Buď, anebo z celého dřeva, to ještě nevím. A teď jde o to, jestli tam má být takovýhle ten... Ještě ten vrchní trám, co jsem tam teďka udělal z toho nedereku. Jo, ale tady ven se takhle být nemůže, takže to vyřešíme jinak. Takhle. Tak. Co říkáš na ten vrchní trám z toho nedereku? Nebylo by to lepší bez něj? Já se přiznám, že ty nevím, o čem mluvíš, takže se jdu ještě jednou podívat. No tak tam bude nederek, nebude, ne? No nebude, ale tak jako jestli tam budou takhle ty stonebricky, víš, nebo jako když to tam nebude a udělá. Hele, to si myslím, že bychom měli řešit až potom, protože to se teďko blbě řeší, že jo. No jestli to takhle vyjde, tak si myslím, že budeme mít dost. Pojď se prostě plat, jestli by to také čistě teoreticky šlo řešit. Samozřejmě to tady bude vypadat ještě jinak, jo, ale... Jestli by takhle šli postavit ty paskvily všechny. Tohle jsou truhly, jakoby. To jsou jakoby truhly, no. Že tady to je právě hodně blbě, ale... Jako šli by, ale ono se jinak dá řešit, já ti to ukážu tady venku, když tak. No, mně jde o tabulky, víš, abych měl kam dát tabulky. A mám to už vymyšlený, že bych ty tabulky dával takhle jakoby sem. Ono, když si uděláš takhle sloupy. Počkej, takhle jakoby. Tak pak tady můžeš dávat takhle jednu bednu, druhou bednu, třetí bednu nad sebe. Jo. A tabulky by se daly dát na sloupy, že jo, jako takhle tady tady tabulka. Nebo prostě jenom někde a tady by mohl být jakoby to samý znova a víš co a tady zase další. Jo, rozumím. Ale jako nevím, takhle to jsem, to není teda můj nápad, to jsem viděl u jednoho let's playera, to jsem viděl u Pedra, ale... Tak hele, tak to můžeme vyzkoušet, ale myslím, že dneska už nebudeme... Je to takový, že tohle to je pak, ale víš co, to je spíš jenom udělat si jednu stěnu, že, než to. Tam jde o to, jak to tam chceš mít rozmístěný v tom skladišti. Tady ten styl, co jsem teď ukázal, ten je spíš jako dělaný na to, že máš prostě opravdu jednu stěnu jenom. A... No tak to jde na dvou stěnách, že jo, udělat. Naproti sobě. No, jako taky no, třeba naproti sobě, ale už se to nehodí, aby to bylo jakoby ze všech stran. Tak bude to celkem jedno, když je to jenom skladiště. Já už bych to dneska vypnul, každopádně příště teda ještě uvidíme, jak to dopadne, jestli budeme stavět ten dům, nebo co budeme dělat. Každopádně se mějte fajn. Tak je bylo dobrý vymyslet, kam ho dáme, jestli ho necháme na stejném místě, jako je tady ten, jakoby, ten, teda tady ta krabice. Nebo jestli ho dáme někam trošku jinam. Uvidíme, domluvíme se, příště se to dozvěděj. Tak jo, tak se mějte fajn. Ahoj. Ahoj.